Čau lidi, dneska se podíváme na ty největší faily. Jo, tady máme třeba tohle. OK, to bylo lehký. Dáme druhý. OK, skateboard fails. Pod auto zajel, kámo. No, tak tohle muselo hodně bolet. No, jen spadnou. Teď si narazil koule. No, tak tohle se nedá. No, to jen spadnu. Jen si trochu narazil koule. Tak, další tady máme. Jsem to řízna, ne? No. Pojď, ty to dáš. OK. Co tady máme další? Tak, furt. Oh no, tak to muselo hodně elektrický plot, ne? Kámo. Nějaká podlaha vyskočila. No, já bych nedával hlavy. Já to říkal. Tady máme další. Boom. Tak ten se solidně rozlil. O kameny, tak to muselo bolet. Ne. Au. No, do vody. OK. Do lidí takhle, kámo. OK, po schodech. A další tady máme. Pranks gone wrong. Já trefila pálkou. Dřevo? Můžeme. Guys, it's not coming off. What do you mean it's not? Ono švihnul po hlavě. Teď pum, rip histo. Kámo, tak to muselo bolet. Se asi teniská kára rozbila? Ne. To muselo hodně bolet. No, tohle taky. Ne. No, dobrý, no.